Máme tady další díl cvičení k sexy postavě. Máme tady moji partnerku, takže jak se jmenuješ? Ahoj, já jsem Barbara. Barbarko, dneska máme tady nějakou ukázku, jak zahřát tělo, jak se pobavit u toho a samozřejmě, aby jsme měli hezký zadek, což je základ. Takže první, co je, začneme, dáme si to na štorc a jenom přeskakujeme. Takže pojď, já ti s tím pomůžu, můžeme skákat, výborně. Musíme makat po 106, vy si to můžete zkusit taky, nemusíte skákat přes monitor, ale cokoliv malýho vyzkoušíte a jedeme. Jinak zahřátí by mělo probíhat přibližně 3 až 5 minut. Tak, jedeme dál. Tak dáme to na stranu, protože to opravdu teď nepotřebujeme a půjdeme výpady, ano. Klasický výpad, snažíme se noha, aby byla v pravém úhlu k tělu, rovně záda a přetočen. Takže tohle to ideální je, aby jsme jich na počet udělali 40 až 50. Takže můžeme začít. Tak. Ne, koleno nesmí před kotník. Tak a tady a teď musíš jít dolů tělem. Tak. Je to trošku těžší, ale zdravější pro ty kolena, aby si neutrhla meniskus. Jinak i vy si to můžete vyzkoušet. Pokračujeme dál, protože tohle je jedna z nejdůležitějších věcí, aby to tělo bylo furt v pohybu, aby se dobře bavilo a aby to fungovalo tak, jak má. Jdeme další věc, kterou si dáme. Kvůli stabilitě ruce půjdou nahoru a půjdeme dřep. Nejdřív klasický dřep a nahoru. Jenom kvůli stabilitě ruce dáváme nahoru. Další oblíbený cvik. Výborně, výborně. Skvělá práce. Takhle by to mělo vypadat. Furt bychom u toho měli na výstup dýchat výdech, když jdeme dolů nádech. Pracuje nám celé tělo, hrudník tlačíme dopředu, ruce jsou nahoře. Tak. A teď pro ty odvážnější zkusíme si širší dřep, jdeme co nejníž a co nejvíc nahoru. Tím protáhneme vlastně kyčle, všechny tyhle ty svaly a úpony se nám natáhnou. Takže zkoušíme, kam to koho pustí. Vůbec se toho nebojíme. Výborně, zkusíme dát trošku rovný záda. Ano, to je ono. Super, super. Tak. Pracujeme, stále pracujeme. Perfektní. Poslední věc, kterou bychom si měli dát, tak si myslím, je nějaké posilování. Já říkám, na začátek zpevníme celé břicho, celé tělo, takže můžeme začít. Jdeme na prkno a držíme prkno a snažíme se to držet. Potom máme možnost v tom prkně přitahovat kolena ke svým rukám. Je to dost náročný, ale dobře to zabírá celé tělo a uvolníme tím celé tělo. Takže si to zkusíme. Výborně. A zkusíme koleno dotknout se rukou. Výborně. Svíráme všechny boční svaly. Pracuje nám jak záda, břicho. Takže veškeré věci nám fungují na 100%. Tak, jedeme. Tak, jinak vidíte, náš malý šampion nám tady pomáhá, tak přesně takhle pojedeme, když už jsme teda v tom, vidíte, jeho taky baví s náma cvičit, musí si sednout nahoru, uděláme zátěž a držíme, je to 10 kilo, jsme narovnaný, tak a šampione, jdeme dolů.
Výborně. Poslední věc, když už jsme teda u toho miminka, tak můžeme zkusit oblíbený cvik. Protahujeme ruce a nohy nahoru. Takže zkusíme si to, no to by se ti líbí. Tak ukáž, lehneme a protáhneme. Snažíme se mít stejna nahoře. Můžeme to zkusit. Počkej, ty se nemůžeš tak. Pojď, ty nám to ukážeš tady. Super. Výborně, zvýšený, vidíte, všimněte si, stehna nahoře, prohnutý záda, zabírají nám veškerý zpřimovače trupu. A já si myslím, máte tam přibližně 5 minut cvičení, tohle jsou, když si rozdělíte jenom tyhle ty základní cviky, že budete vždycky 3 minuty cvičit, 30 sekund odpočívat ve vašem tempu. Tak máte možnost, že během 30 dnů opravdu ztransformujete postavu a získáte i nějakou svalovou hmotu. Protože si myslím, že není to jenom o tom, že zubnete, ale že budete mít i nějaký svaly. Tak mějte se hezky a ahoj.